Patrikem Lidrem a Petrou Zihákovou o 3,5 vteřinky. Adame, obrovská gratulace, připojil jste se k těm 3 vlčákům na špici 2 kole. Co to? To uletělo někde na RZ, asi zveli rychle. Rychlostí to uletělo. No, to je přesně tak. Takže já se nemám možná co ptát, prostě je úplně jasný, kde to všechno bylo. Tohle je taky rychlostí. Ne. To už bylo asi. No to bylo. Vy si toho nějak všímáte. No, já jsem tady od toho. Aha. Ne, my jsme jeli v pohodě a Doufám, že od těch medailí taky nebyli daleko, tak to určitě bude. Připadám, že už na první soutěži sezóny vyhráli, tak třeba si Kolář přivezl do stolice příští rok. Jakub Boudřich, David Díka, 4. letý děl. Auto nepoškozeno, ale je to až Včka, byli až 5, tak škoda, ale nevadí. Jirko, jak se závodilo? Bylo je trochu horko, ale přišli jsme to, zvládli jsme to na cíli. Všechno v pohodě. No, šli nějaké tady mezi náma peripetie dobré závodní. To jsou peripetie. No, my jsme se odpojovat na RZT, takže zdržení kvůli tomu, ale to se stává. Kluci si nějak něco vymysleli v autě z malou. Protože oni v té skupině SA obsadili 3. příčku. Obsadili 4. příčku ve skupině B, druhou příčku, tak ale tady z toho bude jenom Patrička. Ale já myslím, že Tomáš s Honzou určitě přibrzdí, aby tu plaketku dostali, protože tuhle soutěž myslím, že nemůžou označit za smolnou, za tak špatný to